Část C ukážu kousek levé ruky. Ona tam tady je furt stejná, takže tam nemám co ukazovat. Jenom tady ten začátek třeba ukážu, že tady začínáme taky druhou dobu. Jo. Prvá, druhá, třetí, prvá, druhá, třetí. Takhle to bude celou dobu. Taky tam bude staccato. To tady není napsané, ale já jsem to tady dopsala. Ono to tam opravdu takhle bude. A potom tady ukážu, jo. Tady tohleto. Takže. Prvá, druhá, třetí, prvá, druhá, třetí, prvá, druhá, třetí, prvá, druhá, třetí. Jo, takže tady legato, pozor na to legato, maliček palec a potom přecházíme na třetí, druhý. Takže to je levá ruka a jdeme na pravou. Taky začínáme druhou dobou. Prvá, druhá, třetí, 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 prvá. Silně, slabě spolu zvedáme ruku. Lehce nahoru, výrazně a lehce a znovu. Tak. Tady něco k tomu řeknu. Tady máme půlovou, to znamená dole se drží a zvedáme až tady s tou horní notou, jo? Obě na jednou zvedáme. Vždycky na tu druhou dobu, jo? Jakoby na tu druhou čtvrťovou. A potom tady tohleto místo, tak je to tam... Můžeme zvednout, ale chce pak zahrát ten zbytek.